Lidi, vítám vás u nového videa. Dneska si tady zahrajeme šavarmu, kiosek, Anomaly. Tak, jdeme na to. Dal bych asi prvně short. Potom, kdybyste chtěli, tak dáme druhý díl, kdy dáme i tu delší směnu. Tak, už jdeme na to. Já jsem ještě nehrál. Takže asi máme jít sem. Jo. Tak, zavřovači. Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk. Let's start with the basics. Step 1, turn on the grill. Customers just love their shawarma. Great. Now open the window. Let everyone know. Before serving, be sure to read the safety rules. They're super friendly, just like we are. And while you wait, don't forget to watch TV or listen to the radio. Music keeps the mood up. Friendly reminder, Když don't dojde look into their usmívající eyes. se It's more zákazník, fun that way. dej mu Have a sodu, OK. wonderful shift. Smile, serve, and everything will be Wet just perfect. moving They're already on their way. bundle, co nejce. Jo, to je nějaká mokrá blbost. Každý pátek okolo 2 ráno přijede přijede auto bez řidiče. To je inspekce, běž pryč. Jo, jdi pryč zadními dveřmi a nikdy se nedívej na šavarmu, když je tam inspekce. Nikdy. Když se to maso začne jako vrtět, vypni grill a uteč. OK. Neposlouchej zvuky masa. They only want you to stay. Yeah. Když jde ten typek bez ksichtu, bez obličeje, tak obsluž ho, ale nedívej se mu do očí. Někteří zákazníci nesmí být obsloužení. Close the window. Bla bla bla. Jo, chápu. I want shawarma, please. That's 150. Great, thanks. It already smells amazing. Jo. To asi, že je v pohodě. Co chtěla? Lavaš. OK. Tak. Sos. Sýr. Salát. Aha, nemám maso. Tak. Dělej. Tak. Jo, a už ho můžu dát. Tak. Jo. Zabalit. A dát, no. Delicious as always. Jo. Tak. Panexi. H, hey, give me one shawarma, big one. Chci velkou šavarmu. Why? Yeah, about that I don't have any money at all. See, can you make one free? I'm starving, I'll pay you next time, I swear. Jak zadarmo. Se lekl. I'll remember you. Ty. Good evening. Ty.
Pane, máte zrcací vlasy. Regular one, 150. Ne, že bych proti tomu něco měla, no tak. No extras. Just make it fast. Got it. That'll be 150. Lidi, jestli vás baví takový content, tak budu rád za like, odběr a zvoneček. A nějaký komentář, jestli dáte. Here's your shawarma. Tak. Good. Dál zopilej. To není to ten stejný? What the hell? Anything else? No, just that. This face doesn't fit right. It itches. It always itches. What do you mean? Nothing. Please hurry. A je v pohodě? Má hodně divný účes. Co je pak kluk? Si zavřu. Tak asi. Hej? Kdo to je? Nějaký pán? Nějaký zombík? Jinak můžete napsat třeba, jak se máte dneska. Můžete napsat, jestli byste chtěli ten další díl. Here you go. Tu dlouhou. It's hot. TH, thanks. My hands feel it first. I don't always feel things. Co jako děláš? Fuj. Fakt, hej, došel, týká se lekl, hej. Pomalu, Snixy, pomalu. Sure, that will be 350. Ty vypadáš všichni v pohodě. To je jakési divné. Tak, bum. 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 Co to dělá za divný zvuky? Já mám na chce aha. Kolik tu už je 1 hodina? Bum. Já to musím říct tajmu. Se mi zdalo, že tam někdo jsem něco slyšel. Ne. You forgot something. Chtěla sodu? Brepsi? Jako Pepsi, ale Here's your shawarma. skovat. Thanks. My friend's waiting outside. Co mi, proč mi to říkáš? Její kamarádi čekají venku. Shift boots. Teda boost. Co tady mám? Hello again. One shawarma, please. Jak hello again? Weren't you here before? Before, yes, before. It tasted warm. I like that. Ten je sus. Ten je divný.
se mi nepáčí. Brzo na Turexicht. Ahoj. A teď ten vylízá jako proč? You forgot to finish Takže my za order. chyby nebo? It's Jo. all right. I remember for you. Hej, suj. Že odešel. Tak, dojděte někdo. Není. One to boot. Gear fast. Dost FNN. Foto. Pomoc. Ten je sus. Ten není úplně normální. Ten je div... Není, ale má divný jazyk. Co je tady? Kožina zvala, mistake. Each, ba. Když nechci obsloužit. To je vidličku. This is you, Sati. Nenauč se normálně anglicky. Pak lidi. Nobis White Catchfeds. Dobrý. Nic se nestalo. To byla inspekce? Asi jo. To vidím. Když otevřu okýnko a vyběhne to na mě nějaký typek. Vole. Co říká? Dobrý, už s těma bafakama, jumpscarama, už to není vtipný. Už tam to je tolik, že už to nejdá ani se na to dívat. Buf! One shawarma. Bratře, val Grill it. v hovnech. All right, that will be 150. To nevypadá špatně, vypadá v Jdu. Vypadá docela dobře. Lavaš. To je jako tortilla, lavaš. Sousy. Tak. Cheese. Tady to salát. Meat. Na, Here you go. co skovat. Perfect, just how I like it. I have a proposition for you. Will you eat my burger? Ne. On mě chtěl skemnout. Jdi. A co je tady ten typek? Dívej. Dělejte. Třeba zase úplně. Ty mám tu chňapku. A čím tam dávám ty? Tu sos. Když to nemám ten. Jako tím hrníčkem asi.
Bacha, nešahneš na sebou. Higher, one shawarma. Jo. Training is nothing without food. Alright, that will be 150. Kaž. Ten vypadá. Jsi dobrý. English. Uvidíme, pokud vyleze tam ten týpek z té podlahy, tak aspoň budeme vědět, že nemáme obsluhovat opilé zákazníky, takzvaně. Na, Here you go. Also, os. with this shawarma, I reach true strength. Kamo? Je to, že opilce... Jsi viděl? Debilku. Takže opitý nemáme obsluhovat, ok. Co tam? Cí. To nechci. Co je chceš? Alright, that will be 150. Vypadá hezky, dobře. To je slow, nebo tam někdo stál? Je slow. To je za zvuk. Hej. Jako děláš fakt, že? Papadam. Zaraz došlo maso. Here you go. Na. Finally, smells amazing. Opovaž se vytáhnout se. Až moc. Tady je docela až moc ticho. Teď... Co máš za ramena, hej? No onions. Sure, 150. Počkej, svítí. Počkej. Vzadu. Co to je? To je dobrý. Zase tady moc anomálí nemá. Jo, ještě 2 klienty, tak to stihnu. Teď zase budou chodit jenom ti anomalisté. Co ťucháš? What the hell? Co to bylo? Nevím. Já nemám maso. Meat refused. You can continue. Oh my god. Tak, zabalíme. Na. Good. Keep it up. Ha, One shawarma, please, yeah, and make it quick. kamo, co je s tebou, hej? Everything feels slow today. Tak ty nejseš normální, hej. Like my brain is floating. Just give me the warm one. Řekl jsem mentální postižení. To spíš Downovo. Opovaž se vylízt.
Ti namombím. Tak. Šup. Sos. Selektor. Tak ahoj. Don't do that. I can't think like this. No tak ty nejsi v pohodě. Ježiši Krista, selekl. Fuj. Takže nechutně. Fakt, kámo, vypadni. Tam bude žalské chci. Bav. Padni. Dobrý den, Hey, slečno. once you warm up, please. Já se vám zkontroluji, moment. Great, thanks. It already smells amazing. What the hell? Dobrý den si, hej. Ej, tuc. Můžete se rozejít, paní. Ještě jeden klient, You just shut the 4:20. door for me. I'll remember that. Jo, až do 7 ráno. Tady tak dlouho budu. Ještě 5 hodin? Nebo 4,5. A. Pomoc? Tebe se bojím taky. Pomoc! Zase to bude jumpscare. Asi 3, 2, 1. Buf! Buf! Ty kde máme tu kameru vůbec? Pane, v klidu. Once you warm up, Please. Sure thing. OK. Go ahead and pay when you're ready. To má 1,20 m. Is that your cat? oh, he just follows me. People say he's got a face on his back. If you look closely, yeah, I can just see it. Oh, look, they say anyone who stares at that face dies. Got it? I didn't see a thing. Co ta kočka jako dělá? Já už jsem viděl pár videí. Ale jenom kousek. A viděl jsem, že ta kočka krade tu šabarmu, nebo skáče po mně, nebo něco takového. Here you go. Finally, smells amazing. Mě ta kočka vyskočí. Jsem to věděl. The cat with Zurset face. Nevím, co je Zurset. Půl hodiny už natáčím. Jaj. Takže. Co je? Jste měl uklidnit. Protože to je v pohodě, já tam nemusím být. Jo, tam fakt ta kamera je.
Jdi do někam. Já mám udělat ještě jedno klienta, tak odejdi. To je ta kočka. Aha. A bav. Není, to tady není. Kolik je? 6. Ještě jeden člověk a 1 hodina. No ne. A jdu se točit. Je. Tuc. A. Tu. To shawarma. What the hell? What, you judging me or something? Se Everyone else teďka looks vstával, že super se good. protahuješ? Got it. 300 for both. Tak ten jestli si dal jednu, tak je to spíš divnější. Guy. Place. Boom. Place. Boom. Boom. Put. Boom. Boom. Ne. Tak on si fakt dal 2, aha. Jsem myslel, že si dal jen jednu. Jsem se nedíval. Kolik mi zaplatil? Boom. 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 A boom. Pojď. Zabal to. Dělej. Na. Tady máš. Ty nikam nepůjdeš. And way too expensive for what it is. Jdi. I'll eat it anyway. Next time, Yes, you may go to home. Vypnu. Uhni. Hasnu. Asi jo. Yes, konečně. Pojď si. Šavarma. To je docela malý stánek. To mám jakýsi zohlej plot. Congratulations. Ending první z 5. OK. Takže já se s váma pomalu rozloučím, dejte like, dejte odběr a čau.